vás u dalšího videa ze stavby Titaniku. Dnes vůbec poprvé budeme skládat dokonce z 5 čísel, konkrétně číslo 107, 108, 109, 110 a 111. A bude to z toho důvodu, že budeme pokračovat ve stavbě trupu, který tímto asi bychom měli dokončit. Budeme tedy skládat, jenom vyjmenuju, část levé strany zadního horního trupu, zadní část trupu spodní levá strana, jak oni to tady pojmenovávají, zadní horní část trupu pravá strana, jo, nějaké detaily i úplně dopředu ještě dáme. V čísle 110 bude zadní spodní část trupu pravá strana, to už se opravdu blížíme až ke kormidlu. A v čísle 111 to všechno završíme poslední částí kýlu. Takže dnes prodloužíme opět trup, přiblížíme se konci, takže pojďme na to. Tak a jdeme na to, číslo 107, 111, 110, 108, kartičky nemám rozřazené, vůbec zdržu. Tak, číslo 107. Což je tedy část levé strany zadního horního trupu. To je opravdu jedna z těch zahnutých částí té zádě. Mimochodem záď Titaniku podle mě je velmi jako hezká, nebo byla. To, co z ní zbylo, no. Tak vezměte část trupu 107 a zkontrolujte, jak sedí na části, a je to levá část, takže jdeme semhle. Já doufám, že něco mi nespadne, už vůbec nevím, jak si to mám tady na stole porovnat. Tak, jak to sedí, jo. A opravdu začínáme tímhle. Dobře, levá část, no jasně, ještě levá ruka, jo. Ono to bude jenom takhle nižší, protože tadyhle pak asi doplnějí to i s tím bílým orámováním. Takže si vydám to pěkně a upevněte část šroubů pomocí LM. Tak. A mám pořád imbus dodaný v čísle. Jo, a já tady mám tento svůj, protože tam ten, který nám dodali, tak se protáčí, je doslova k ničemu už. No krása, s tímhle to jde utáhnout líp, jako to je úplně znát, že tady jako šroub utáhnete. Tak, to by bylo. Číslo 107 máme hotové. Číslo 108. Číslo 108 je zadní část trupu spodní levá strana, takže navážeme rovnou na tuto stranu. Musím to zatím nějak otáčet. Zde máme tu část trupu. Tady je vidět, kudy půjde už prostřední šroub. Tak, zkontrolujte, zda část trupu sedí na částech. Jsou tady ty podní. Už to jde tak. Jo, hezky. Už jsme vzadu úplně, to je krása. Tak, sedí nám to jako vždycky. Skoro vždycky. Upevněte část trupu pomocí 4 šroubů LM. Tak já aspoň doplňuji tady ty, co byly předtím. Jdem to utáhnout. Jsem zvědavý, jak to budu utávat, až tam bude ta druhá strana. Si užijeme zase jako vepředu tam. Je neuvěřitelný, jak je ta loď dlouhá teda.
poslední šroubek. Jak to tady spojíme? To potom spojíme asi zvenku a tam budou ty záslepky zase. Musím si všechny ty šroubky. Tak, výborně. Máme to hotové. Číslo 108 je za námi, číslo 109. Číslo 109. Zadní horní část trupu, pravá strana. Jdeme na pravou bok. Začneme to pomalu uzavírat. Aha, tady jsou panely. Panely dopředu. Ještě tam jsou, kolik vyjde, nebo 4? Tam už jdou, 1 nebo 3. Jo, takhle oni jsou v sobě, tak jo. Takže to máme panely. A tu část té zádu. Takže vezměte 4 panely a je umístit do kroužkem označených popsaných výřezů nad obrázkem. Takže to máme, který bok toho Titaniku tady. Vlastně tady máme to. Tady vidíme, že máme ještě nějaké otvory a ty teď zaslepíme. Mimochodem ta kotva na druhé straně ještě nemám opravenou, ten řetízek je fakt k ničemu. A ještě jsem to nebyl schopný objednat, takže zatlačíte. Dávejte pozor na úhel a velikost kolíčku. Jo. Jednička. Takže tady máme ten úhel. Tak to bude patřit. Jo, jde to do toho, jde to tam. Přijde mi to trochu barvou jiný, ale budíš. No, tadyhle to bude takto. Nádhera. Takhle. A poslední kolíček tady, takže příď je uzavřena. Poměrně dobrý, to si myslím, že to je. A nyní se vracíme. Jo, jasně, oni vám to tady ještě ukazují, stejným způsobem umístěte. Jo, to já už jsem udělal, mám všechny, 108, 109. Z druhé strany taky? Ne, to oni jenom ještě ukazují, umístěte 3 další panely, přesně, já jsem to udělal rovnou. Fajn. Tak jo, vracíme se nazad? Ne, nevracíme, protože tu si máme schovat do dalšího čísla, tady tu část trupu. Dobře, jdeme na další číslo, 110. Čísle 110. Zadní spodní část trupu, pravá strana. Tak, výborně. Co tu máme? Zase? Jo, protože to budeme potřebovat na tý. Asi na záď zase. Tak, máme tady další část trupu a můžeme se na to vrhnout. Vezměte části trupu, tu, co byla dodána v minulém čísle a tu, co byla dodána v tomto čísle a spojit pomocí 3 šroubů imbusových LN. Se stavíme.
vtaženo, to bychom měli a nyní umístěte otvory na šrouby v částech 109A, na výstupky na šrouby a zkontrolujte umístění jasně. Vracíme se na záď, zkontrolujeme, jak to sedí to dobře, sedí to všude, koukám, je tady krásný, jsme na konci. Takže šrouby LM jdou tady dovnitř, to už bude etapování velmi zajímavý teda. Co to je AM? Ty ne, ty budou potom. Vejdu se tady ještě takhle s imbusáčkem na delší stranu. Jo, vejdu. Jo, ono s tím jde ještě docela hejbat. A tady dole už to bude o něčem jiném. Tam už se s tím nevejdu. Tady to udělat. No, stejně, ale jo, to bude to. No. Cože to bude trvat? A to bude směl být ještě nešikovný ruce k tomu, ale tady je díra. Šlo by to udělat takhle. Tak by to možná šlo, ne? Aspoň. To víš, jo? Jde to. Tak. Jenom to takhle dotáhne. Teda, ten trup je, co jo, to je nádhera. To pak ukážu. Tak už to nejde. To drží to pěkně, ale to mohl zůstat. Tady nevidíte, to musíte si tu. Točí se nebo ho ničím? Asi ho ničím. No, nechám to, jak to je asi. Jo, nechám to být. Tak, to bychom měli. Potom spojte konce pravé a levé části. Upevněte pomocí 4 šroubů AM. Tohle to byly jaký? LM. Jo, takže ty LMka uklidím teda. Se nám nepletou zatím. A tadyhle budeme na kraji. Tady na kraji to spojíme. 4 šrouby. Říkám to dobře, jo, to jsou na normální šroubováček. Tak pojď holka. Kdy to do toho nejde, ale? Je tady nějaký krátký ten. To už člověk neví, jak se k tomu má vlízt. Drží, jasně. Tady máme na kormidlo pěkně. Předposlední šroubek, že ten poslední nemáme zatočený. No vida, drží to pěkně. A nyní opět ty záslepky. Teď vůbec nevím, který, ale to nakonec nevadí, protože ono to nejde dát obráceně, takže tady dáme tuto záslepku. Drží tam.
zde tuto další. No, vydám. A poslední. To mají teda úplně v opačném pořadí asi než já, tak koukám. Ne, nedal jsem to dobře. Tak jo, to by bylo. No, a máme to hotové i z čísla 110. To fakt krása teda. A už s tím ani nejde pořádně hýbat. 111, číslo 111. Poslední část dílu. Dobrá tedy. Tady je. Šrouby PM. Jsem ještě neviděl. No možná jo, někdy na začátku, nepamatuju se. Vezměte smontovaný trup a zkontrolujte, zda část kýlu sedí. Tady nesmíme tyhle ty nožičky. Jsou pojď to zavřít. Jo, sedí to krásně. Sedí a nyní otočte trup pravou stranou nahoru a postupně v následujícím pořadí utáhněte 3 šrouby zakroužkované šlubky. Jasně, nejdřív tyhle ty 3. Tři šrouby, 5 šroubů na pravé a 5 šroubů na levé. Aha, dobře, takže nejdřív ty 3 takhle vevnitř, jo, tady to musíme utáhnout v tom, snad tam vidíte do toho trošku. To videa. Poslední šroub nás čeká docela šifta, bolí mě z toho úplně ruka. Tak. Pak to ještě spevníme určitě nějakými konzolemi nahoře. Tak, hotovo. Dokončeno i z čísla 111, takže můžeme se kouknout na tu naší záď. Tadyhle jsou prostory na lodní šrouby, tady je prostor, doufám, že to ukazuju správně, na kormidlo, na prostřední šroub, tady ještě se přidělá ta paluba, co je nad zádí. No, takže máme pro dnešek opět hotovo. Tak, po dnešním skládání máme kompletní trup, respektive jako ten kýl, takhle ještě budou nějaké dodělky, ale už máme kompletní délku lodi, je to opravdu dlouhé, je to opravdu těžké, ale je to nádherné, takže já děkuji za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr a budu se těšit brzy, nashledanou.